Tak moja prvá otázka je, aká bola vaša cesta k PSO orchestru a prečo ste sa rozhodli o nich urobiť film? Já jsem začal točit o Police Symphony Orchestra, neboli zkráceně PSO, v roce 2019, ale znal jsem je už od roku 2017. A proč jsem o nich šel točit film? Protože mě bavila jejich energie a hlavně jsem chtěl zbořit tím filmem mít, jak starší generace říkají, že dnešní mládež je k ničemu, že všichni čumějí jenom do mobilu a do TikToku, tak jsem řekl, ne, na této skupině, na této partě lidí ukážeme, že to tak není a že když člověk chce snít a vydá se za těmi sny, takže to jde, i když ta cesta nemusí být vždycky jednoduchá. A čo symbolizuje názov Veľké finále? Velký finále PSO, proč jsme dali do názvu Velký finále, je jednoduchý. Jednak v tom filmu to několikrát zazní, tahle hláška, je to tedy součást děje, ale zároveň trošku i metafora, aby to v divákovi vyvolávalo pocit, že možná jako to bude konec toho tělesa a do jisté míry je, ale jak moc, tak to divák pozná sám ve filmu. Spomínate si na nejakú najemotivnejšiu chvíľu s členmi orchestra? Ten orchestr je emotivní sám o sobě a spousty, vlastně většina těch scén, které se točily i které se netočily, byly emotivní a celkově je to prostě 5 let života, který jsem s tím tělesem zažil. A jedna z nejemotivnějších scén je i ve filmu. Je to moment, kdy se hlavní hrdinka rozhoduje, jestli se vzdá své nějaké profesionální kariéry na úkor právě toho amatérského tělesa. Takže je tam scéna večeře, kdy to řeší se svým kolegou parťákem, jestli to vlastně budou stíhat a nebo ne. A byl to taky moment, kdy jsem v jednu chvíli fakt jako poprvé tu kameru vypnul. Jakože jsem říkal, no to už je asi moc. Tak jsme vypli. A chvíli jsem litoval, nicméně jsme se z toho vystřihali, takže to působí furt dobře, ale tehdy mě zvukař řekl hezkou větu, to si pamatuju, že ses nezachoval jako režisér, ale zachoval ses jako kamarád, tak to mám radost, že vlastně jsem si to nějak ustál. A čo povedali samotní členovia orchestra, keď viděli film? Tak hlavní hrdinka Petra, když film viděla, tak já jsem čekal, že bude brečet, že se bude dojímat, smát. Smála se a dojímala se v průběhu filmu, nicméně po skončení asi půl hodiny mlčela, což bylo dost zvláštní a pak řekla, že prožila znovu těch 5 let a ať to takhle nechám, že je to pravdivý. A zamýšľali ste tento film ako svoj debut, alebo sa to iba tak vyvinulo? Lebo točili ste ho niekoľko rokov? My jsme to točili 3,5 roku a rok a půl střihali a vlastně na začátku jsem myslel, že to bude první film, který začnu dělat po škole a že bude jenom televizní, jenomže celosvětové a celospolečenské události, jako byla pandemie a spousty dalších problémů celosvětových, jako trošku přiměli, že ten projekt musel vznikat delší dobu a já už jsem pak tušil, když nás podpořil Fond kinematografie a Česká televize a další fondy, že to prostě bude první celovečerák, protože už jsem neměl ani čas v tu chvíli dělat nějaký jiný, třeba snažší, rychlejší film. Byl jsem fakt těch 5 let koncentrovaný na toto dílo.